Jak už tady zaznělo, jmenuji se Alex Lamusák, pracuji ve studijní a vědecké knihovně v Hradci Králové. A přišel jsem vám sem představit naši digitální knihovnu. Vteřinku, prosím. Zeptám se, vidíte teďka prezentaci? Vidíme a slyšíme, v pořádku všechno. Výborně. Jo, děkuji. Takže jenom velmi rychle, velmi stručně. Trochu zmíním naši digitální knihu a pak vlastně tři problémy, se kterými se potýkáme. Naše digitální knihovna, dostupná na kramerius.svk.hk.cz, v současnosti obsahuje přes 2 miliony digitalizovaných stran. Každý rok přidáváme více než 100 tisíc, což nás dělalo, myslím, třetí největší krajskou digitální knihovnu v republice. Je celkově jsou tři způsoby, jak tu svoji digitální knihovnu nějak rozšířit. První je digitalizovat vlastními silami, to znamená práci vlastních zaměstnanců. Druhá možnost je digitalizace službou, což jsou typicky disky. No a nebo zreplikovat digitální dokumenty z jiné digitální knihovny. My třeba disky a digitalizaci službou jsme dělali minimálně, teď už neděláme vůbec a ani nereplikujeme. To znamená, opravdu my se soustředíme vyloženě na digitalizaci vlastními silami. Neporadíme vám třeba, jak vybrat vhodná díla do visku, nebo jak zvýšit replikaci návštěvou vlastní digitální knihovny. Opravdu digitalizujeme vlastními silami, vlastní fondy, což teda utváří náš pohled na věc a určuje problémy, se kterými se potýkáme. Problémy máme v podstatě tři. První je vymezení našeho regionu. Druhá je pak spolupráce v rámci regionu a ten třetí, tak to je prezentování digitalizovaných materiálů. Ten první, vymezení našeho regionu. Máme jeden poměrně značný problém. Provozujeme digitální knihovnu krajské knihovny a digitalizujeme regionální literaturu. Ale my máme problém, co to je ten náš region. V minulosti, dotvíž Hradec Králové centrum velkého východočeského kraje, ten zahrnoval současný Hradecký kraj, celý současný Pardubický kraj a ještě okresy z Liberecka a z Vysočiny. No a jak už to tak bylo, tak my jako krajská knihovna jsme získali část regionálních fondů z celé této oblasti. A prozatím je nedigitalizujeme, zaměřujeme se jenom na náš současný kraj, našich současných krajících. A do budoucna, kdo ví, protože ta díla jsou hodně unikátní, kdo jiný je nemá, samozřejmě skončuje v našem fondu. A až je budeme chtít digitalizovat, budeme s největší pravděpodobností muset rozjet nějakou spolupráci přes hranice kraje. Takže to je jakoby náš první problém, co přesně digitalizovat, co je ten náš region. Prozatím to jsou naše stávající hranice. Náš druhý problém, to je spolupráce v rámci regionu. Z našeho kraje tady digitalizujeme knížky z fondu jak naší knihovny, tak věci z fondu knihoven a muzeí v našem kraji. Proč? Existuje tady velké množství zajímavé literatury z kraje, anebo kraji, které vyšly jen lokálně a v malých nákladech, typicky pár desítek výtisků. No a teď po 100 letech, my když ty knížky chceme dohledat, tak typicky lze najít třeba jen jediný exemplář, který někde v nějaké místní knihovně nebo v muzejní knihovně. Nikde jinde není, fyzicky tu knížku nemáme my, nemají národní knihovna a ty knížky často nenajdeme ani v souborném katalogu, protože knihovníci nemají vždycky čas ty knížky pořádně katalogizovat a třeba muzejníci často nemají ani toho knihovníka, který by katalogizoval. Takže pokud se chceme my k těmto knížkám dostat, tak nám nezbývá než navázat kontakt s menšími knihovnami, představit se a začít spolupracovat. To děláme právě v této době, proč mě dneska vidíte takhle vzdáleně, je ten, že zítra hned ráno jedeme do Trutnova. Ty schůzky fungují tak, že my tam přijedeme, představíme se, řekneme, kdo jsme, co děláme, vysvětlíme něco s těmi knížkami, jejich zamýšlíme a pak navazujeme spolupráci. Zatím nám to funguje velmi dobře, spolupracovali jsme tady v kraji s Vrchlabím, s Náchodem, s Rychnovem a Kněžnou a budeme ještě dál a dál. Funguje to tak, že si půjčíme knížky, ty knížky zrekatalogizujeme, zdigitalizujeme a pak těm knihovnám vrátíme ty jejich knížky plus jim dáme ty naše nově vytvořené záznamy. No,
A to poslední, třetí problém, jak to všechno doručíme ke čtenářům. Máme zdigitalizováno a potřebujeme ty knížky nabídnout čtenářům. To zní snadno, ale díky autorskému zákonu to zase tak snadné není. Většina digitálních knihoven nabízí jenom do 20% svého obsahu čtenářům veřejně bez dalšího omezení. Zbytek je dostupný typicky na vyhrazených počítačích v knihovně. My jsme hledali způsob, jak toho nabídnout více a konečně díky službě díla nedostupná na trhu, to je ta zkrátka DNDT, se nám to podařilo. Jsme z jednou ze čtyř knihoven, které jsou do projektu zapojeny. Je tam ještě Národní knihovna, knihovna Akademie věd a Moravská zemská knihovna. A užili jsme si v rámci toho projektu opravdu hodně. Zapojení bylo především v začátcích hodně náročné na lidskou práci a organizaci, všechno se zabíhalo, ale teď už je situace lepší a dílo nedostupná na trhu nám přinesla hodně dobrého. Především nám skoro zdvojnásobilo návštěvnost naší digitální knihovny. A díky dílu nedostupným na trhu si můžou čtenáři pročítat přes 90% všeho, co jsme zdigitalizovali. Zájem navíc v čase neopadá, což nám dělá velkou radost. Takže pro nás určitě díla nedostupná na trhu a zapojení se úžasný způsob, jak vytěžit naše digitální knihovnu. No, blog se jmenuje Bleskovky, takže svůj příspěvek bleskově ukončím. Má smysl digitalizovat, ještě větší smysl má spolupracovat s knihovnami v kraji a úplně nejlepší je, když ta digitalizovaná díla nabídneme čtenářům v co nejlepším a co největším objemu. Třeba právě přes díla nedostupná patru, protože ty výsledky pro nás stojí za to.